1. září v Sokolově slavnostně otevřeli novou městskou knihovnu na Starém náměstí. Do dvou rekonstruovaných objektů se sem přestěhovala ze Sokolovského zámku po 60 letech. Původní prostory zámku, který patří Karlovarskému kraji, už nevyhovovaly. Město si od nového působiště slibuje i oživení této lokality. Práce na přestavbě dvou budov na Starém náměstí začaly vloni na jaře. Město investice přišla na 46 milionů korun, včetně vnitřního vybavení. Moderní knihovnu Sokolov potřeboval. To provizorium, které bylo v zámku Sokolovském, bylo sice ku prospěchu, ale jak knihovnice, tak čtenáři neměli takový komfort. Máme z toho velikou radost a myslím si, že si to Sokolováci i naše paní knihovnice zaslouží. V přízemí nové knihovny jsou čítárna a přednáškové sály pro veřejnost, které mohou fungovat zcela odděleně od provozu samotné knihovny. V prvním patře se nachází oddělení pro dospělé a v druhém patře oddělení pro děti. V posledním podlaží jsou kanceláře. My jsme tady pro čtenáře, tak když mají čtenáři radost, tak my samozřejmě taky. Já jsem nadšená, za sebe musím říct, že jsem tady procházela se čtenáři a ohlasy jsou kladné vesměs, neslyšela jsem nic negativního zatím. V zámku čtenáři i starší museli chodit po schodech do 1. patra, kde bylo oddělení pro dospělé a tady si v pohodě vyjedou výtahem. Co se týče dětského oddělení, tak tam vidím hlavní přínos, že jsme mohli oddělit prostory pro menší děti a pro větší děti. Malé děti mají výzdobu přiměřenou jejich věku, mají tam kreslené postavičky a teenageři mají zase spíš počítače a knížky, literaturu vhodnou pro jejich věk. Vždycky, když se jedná o rekonstrukci domů jako takových, tak člověk se musí trošku přizpůsobit místu. Takže trošičku se vycházelo ze stávajících dispozic, které už tady byly. A další věc jsou samozřejmě požadavky knihovny, které jsem probírala s paní ředitelkou, protože každý trošičku funguje jinak a vlastně, když si nechá dělat někdo projekt od architekta, tak je to jako nechat šít si šaty od krejčího. To znamená, že přesně prostě se člověk snaží vyjít vstříc, vychytat všechno, co vlastně je potřeba v rámci tady teda omezení kapacity toho domu, který je nabízený. Já si myslím, že je to docela jako šťastná volba, protože vlastně Sokolov je relativně malý město a to náměstí tady by mělo podle mě slučovat ty kulturní akce a přitáhnout sem lidi. Máme tamhle lidušku na rohu, tady je knihovna. Já ze zkušenosti vím, když člověk odvede dítě do lidušky, tak pak tak jako přemýšlí, co tu 3/4 hodinu. Tady funguje ta čítárna, takže přijdou lidi náměstí, můžou si sednout do čítárny. Ve vestibulu se počítá, že by měl být kávovar, takže si dají u toho kafíčko. Za 3/4 hodiny zase si jdou vyzvednout dítě. Další věc je, že vlastně na náměstí se pořádá spousta kulturních akcí. Knihovna má velký sál, takže to může plynule na to navazovat. Je tady kousek klášter, který taky funguje, takže si opravdu myslím, že knihovna vlastně dotváří to kulturní centrum města na tom Starém náměstí. V nejbližší době tady pořádáme přednášku o celostní medicíně, potom třeba přednáška bezpečnost v digitálním světě, nebo chystáme besedu a s autogramiádou knihy hypnotizéra Jakuba Kroulíka. Pokud nebudou muset být roušky, tak to bude i s ukázkami hypnózy. V uvolněných prostorách Sokolovského zámku by se měl rozšířit okruh stálé expozice Krajského muzea. V bývalé čítárně bude možná kavárna. Jsme velice rádi, že právě tím, že vznikla nová knihovna na Starém náměstí, tak dojde k tomu, že zámek, co se týče okruhu, bude zokruhovaný, to znamená, že budou využity všechny prostory k tomu, k čemu mají. To znamená, že z depozitáře se vyndají určitě i ostatní sbírky, které budou moci návštěvníci prohlížet. A už bych jim snad jenom popřál to, aby se jim v nových prostorách líbilo, aby měli ne-li více, tak určitě stejný počet návštěvníků. No a všem návštěvníkům knihovny bych popřál taktéž, ať tam vždycky najdou knihu, která je potěší a ať se jim ty prostory líbí.